Můžu? Jde vidět. No, to běží už dávno. Ale můžu, jde vidět. Ne. Takže v dnešním videu odpovím na vaše otázky, které jste mi dali na Facebooku. Za to vám taky děkuju. Takže první otázka. Oblíbené anime. Tak já za těch 14 let, co koukám na anime, nemám ani nějak moc oblíbený, pro mě všechno nejlepší. A nějak poslední dobou jsem si oblíbil Tokyo Ghoul a Kaichou Maid sama. Ale jinak prostě mám rád každý anime, co. Druhá otázka. Tvé oblíbené jídlo? To bylo asi špagety a čínská polívka. Počkej, co ještě? A pizza. Čau. Dál. Další otázka. Třetí. Tvůj oblíbený film? To byl Avatar. Otázka od mého kameramana. Kdo je tvůj nejlepší kamarád? To byl asi kameraman. No. Další otázka. Oblíbené holčičí jméno? No. Jako já tady to nějak moc neřeším, ale tak líbí se mi exotický jména, anebo japonský jména. Ale nějak to prostě neřeším, holka jako holka. Další holka. Jaká je holka tvých představ? No, tak to taky nějak moc neřeším. Ale určitě by bylo dobrý, kdyby koukala na anime. Byla nadržená jako já. A hrála hry. A hlavně, aby byla věrná. To byla další otázka. Nudle nebo sushi? No samozřejmě nudle. Nudle musím mít totiž aspoň minimálně jednou týdně. Taky jsem si na to koupil hůlky. Nudle prostě miluju. Další otázka. Teta stejná, anime, na to jsem už odpověděl. Nejoblíbenější holka a kluk z jakéhokoliv anime. No. To asi nějak moc nemám. No, nemám. Další otázka. Kdo je tvé nejlepší sestra? Samozřejmě je otázka od mojí ségry. A nejlepší ségra, to je prostě ona. Když mě furt umí dobře naštvat. Řekl bych to prostější. Ale já jsem na ní hodnej. Furt. Další otázka. Palačinko, máš mě rád? Ano, mám. Takový slušňák. Tvé nejtrapnější vzpomínka? Tak to si ani nevzpomenu. Protože já mám trapný chvilky furt. Každý den. No, to bych si musel vzpomenout, ale na to mě bolí trošku hlava. Tu pak napíšu nebo řeknu, když tak jiným videu. Další otázka. Oblíbená barva. Černá, bílá, oranžová, žlutá, modrá, zelená, červená. No. Já ani nevím sám. Takže nejoblíbenější zpěvák, zpěvačka. Zpěváka ani nějak nemám oblíbenýho, ale zpěvačku třeba Eniu. No. Další otázka je, jak to, že nemáš rodinu? Tak to je otázka, na kterou bych rád odpověděl až jiným videu. To jsem psal, ale odpovím na to, když tak v jiném videu. Udělám pro to jedno celý video. No, teď se mi trošku saknul mobil. No, další otázka. Další otázka je názor na Bíbra. No, nijak to ani neřeším, neposlouchám, neřeším. Další. Tvůj největší trapas. Stejná otázka, stejná odpověď. To bych si musel vzpomenout. Dál. Jak dlouho jsi byl s holkou?
asi nějak tak. Máš rád pizzu? Miluju. Nejoblíbenější písnička. Nemám oblíbený filmy horory. Filmy, to je Avatar, horory, na nich jsem vyrůstal, ale žádný se mi nelíbí. Jakou hru máš hrát? No, mě baví každá hra, nemám nějakou. Ale spíš lolko. Potom třeba... Bav. Ještě hraje. No nevzpomenu si. Další otázka. Otázka od Zaka. Miluješ mě? To je samozřejmý. Miluju bráchu, pedobratra. Toto video bylo hodně krátký, ale víc otázek nebylo, takže jestli se vám tohle video nebude líbit, tak to se omlouvám, samozřejmě se vám bude líbit. Já se s váma loučím, takže sayonara.